Rally Vltava to je v historii automobilového soutěžního sportu pojem. A klatovští pořadatelé se zasloužili o to, že nemusíme říkat slovíčko byl. Ano, letos už po šesté se jela Historic Vltava Rally, součást mistrovství Evropy historických vozidel, Mitropy Historic Cupu a mistrovství České republiky. Tak slavnostní zahájení máme za sebou a téměř 40 vozů z 5 zemí se mohou vydat na trať. Sportovní hodnota je na téhle soutěži také důležitá, ale zároveň, přiznejme si to, je to krásné pokoukáníčko. Stojí za to se podívat i na auto předjezdce. Tohle zelené Porsche totiž patřilo vítězi legendární rally Vltava Valtru Rélovi. Tohle Porsche 911 už patří účastníkům soutěže Štočkovi a Diekmannovi z Německa. Bavorák 1800, to jsou manželé Triboldovi, Česká republika. A opět Porsche 911, tentokrát bílé, Klaus a Tobias Ellermanovi, Německo. A Porsche 356, to jsou Bormolini a Pozony z Itálie. A další Bavorák 1800, Hafner a Hiebel, Německo. No a tohle je Jaguar, Hinderera a Schäderleho z Německa. Ale tady už vidíme servisní stanoviště našich manželů Triboldových. Je sice trošku skromnější, ale jinak se od těch běžných stanovišť na současných rally příliš neliší. Ale to už nám Rélovo Porsche přivádí závodníky do další rychlostní zkoušky a vidíme je za sebou tak, jak jsme si je v úvodu jmenovali. Tak tohoto Jaguara už známe, ale další startující si představme. S osmičkou přijeli Koppenwallner a Grämer z Rakouska, kteří startují s Austinem. Toto BMW 1800 patří Meissnerovi a Göblovi z Německa. Za nimi jede Porsche 911, Wigren a Hagemann ze Švédska a následují s desítkou Austin, Vramela a Almströma také ze Švédska. Následuje Morris, Mini Cooper, Nejedlého a Kalvody z České republiky. A to je Bavorák s číslem 18, Riemerovi z Německa. To už je ale další rychlostní zkouška, my si samozřejmě představíme i řadu ostatních startujících, ovšem při těch, které už známe, rušit nebudu.
víte, že to nasazení na Klatovském okruhu je podobné jako při rally Šumava. Ty rychlosti samozřejmě jsou adekvátní věku těchto vozidel, ale přesto podávají jak posádky, tak jejich technika obdivuhodné výkony. Tak jsem se zakoukal spolu s vámi, ale musíme znovu do práce. Blíží se nám totiž číslo 20, to jsou Anslovy na Porsche 356 Německo. A za nimi Škoda 1000 MB. Startovní číslo 22 Indra a Kyslich z České republiky. A maličký Steyr patří Volemu a Morokutimu, to je německo-rakouská posádka. A podívejte se, hodiny jako za mlada. No a další tisícovku mají Nechutný a Beck z České republiky. Každé malé zastavení třeba před časovou kontrolou nebo před startem rychlostní zkoušky nám nabízí řadu pozoruhodných pohledů a dává nám možnost seznámit se nejenom s technikou, ale i s dalšími.
No, koukalo by se koukalo, ale soutěž je soutěž. Jedna rychlostní zkouška následuje za druhou a platí to nejenom pro dnešní vozy, ale i pro veterány. A kdo by čekal, že jednotliví účastníci budou své vzácné miláčky šetřit, ten by byl na omylu. Inu často sportovní duch zvítězí nad opatrností. Nakonec je to svým způsobem rally jako každá jiná, také tady se bojuje o vteřinky a také tady je největší poctou zlatý, stříbrný, bronzový věnec. Ale budeme pokračovat v představování posádek, protože nám přijíždějí další, které jsme ještě neviděli. Třeba Prantla a Michla na Škodě 1000 MB. Nebo s 19 Suma a Zlámala s Morrisem Mini Cooperem. A tohle jsou s 31 Fremr a Hanák na Bavoráku 2002. Vladimír a Jaroslav Myslíkovi, Škoda 110R. No a na stejném voze Miroslav a Vratislav Hrubých. A Škoda 110R do třetice Mašek a Ouhrabková. A podívejte, slavný Renault Alpine s italsko-českou posádkou Bigatti Sršňová. A Alpinka v modrém podání Heltl a Neulinger, Německo. A to je Spider Fiat 850 Fellingovi z Německa. A rovněž z Německa přijela tahle Alpinka, která patří Petrovi a Helze Schleretovým. No a jestli se dá i v rally pravidelnosti mluvit o bojích, tak teď do nich zasahuje nejtěžší technika. Volvo 122 speciál Benírových z Rakouska. A dokonce si lze dopřát i takovouhle pohodu, jakou nám předvádějí Artikusovi z Německa ve svém Daimleru Benz. A konečně lahůdka pro fajnšmekry Lotus Super 7 Stallmana a Morhardové z Německa. Ten folklor se určitě k oldtimerům hodí. A tak si vychutnejme tuhle vzácnou symbiózu, kterou na celém světě nabízí právě jen historik Rally Vltava. Jenomže všechno má svůj konec a má ho i 6. ročník historik Vltava Rally. Všichni už se ale těší na ročník 7. Nejvíc pochopitelně vítězové Michael Štoček a Peter Dickmann z Německa. Se svým Porsche 911 tentokrát neměli konkurenci.
Nepočítáme-li stříbrné Kopenwalnera a Gromra z Rakouska, ty jsme viděli v Austinu, a v neposlední řadě Evu a Jana Triboldovi na BMW 1800. To je naše nejlepší posádka. Naschledanou na 7. Historik Vltava Rally.